Ampex VR 2000. Mělo by to být 2000A, ale tenkrát ještě u toho písmena nedávali, protože to byl úplně ten první originální typ toho stroje, který se v sériově vyráběl. Tohle je vlastně jeden z té původní dvojice strojů, který přišel v tom legendárním období, tuším, že roku 1967, do Měšťanské Besedy, kde se to tam vyložilo, odstrojilo po schodišti, protože tam nebyl výtah, se to vytáhlo nahoru do druhého patra, tam se to zase složilo a všichni se modlili, aby to chodilo, protože to je zařízení, který nikdo neznal a bylo to vlastně to vůbec nejsložitější, co kdy tehdy v československé televizi bylo. Tenhle stroj, co tady je, byl vždy považován za stroj pouze pro černobílý provoz. Ten nebyl konstruovaný pro barevné přehrávání, protože spadl do doby, kdy televize vlastně byla, speciálně u nás, skutečně pouze černobílá. To znamená, že máme tady monitor, na kterém byl černobílý obrázek, oscilograf, na kterém kontrolujeme černobílý signál, a systém, elektroniku. A tady na druhé straně je mezera, tady je prázdno. Tady u pozdějších strojů, které už byly barevné doplňky. Ten stroj, tak jak je, umí přehrávat pouze černobíle, ale v případě potřeby by dokázal přehrát signál v normě SECAM. U nás se tedy používal PAL, ale i tak je to fázová modulace, která na časové chyby vzniklý tím, že pásek je přece jenom měkký materiál, který se může natáhnout, smrštit podle okolností. Mechanicky to taky nemusí sedět úplně přesně na sebe, protože tady se hraje o rozměrové dílky velikosti mikronů. No, tak ta korekce těch fázově modulovaných signálů NTSC nebo PAL je složitější. U toho SECAMu s frekvenční modulací barvy, tam je to jedno. To je signál, který proteče kanálem, na druhé straně vyrazí ven skrz kanálovou mříž a přestože se takhle umazal, tak je pořád ještě stále barevný. Dvojice těchto strojů byla provozně nasazená v Měšťanské Besedě. Byla nasazená před rokem 1968, v roce 1967 tuším, jestli se nemýlím, vzpomínky už jsou takový, že se vsákávají do nepaměti. A dvojice těch strojů byl základ, na kterou se natáčelo, na kterou se přehrávalo. Bylo to tak, že signál, který přišel od někud třeba z mobilky po trase, anebo který přišel ze studia, tak se na pracovišti natáčel. Nebylo to tak, že by natáčení záznamový stroj byl součástí studia. Bylo to centrální pracoviště, kam se zbíhaly linky a od kterého zase se linky rozcházely. Je to pochopitelný, to nejsou stroje transportabilní, to jsou stroje, které se postaví na místo se svými 700 kg, tam stojí a nehnou se. Celá Měšťanská Beseda až do konce svého žití byla černobílá. Mělo to dva důvody. Stěžejním důvodem bylo to, že se budovalo nové pracoviště Kavčí hory, které samozřejmě byly od začátku barevný. A co se týče toho zpravodajství, televizní noviny a tak dál, tak bylo argumentováno, že barevně to bude teprve tehdy, až bude vybudován speciální objekt, zvláštní objekt televizních novin, kam se to přestěhuje. Samozřejmě byla to pravda a nebyla, protože vybavení, které bylo v Měšťanské Besedě, to novější, to pozdější, mohlo fungovat barevně. Stačilo přepnout někde přepínač a barevně by to jelo. Barevně se tam zpracovávaly
záznamy na jiných pracovištích, ale ne pro vysílání. Tam už potom byly později, stroje byly vždycky po dvojicích na každém pracovišti. Tak tam byla potom později dvojice strojů, které byly s podobným transportem, ale jinak udělaný. Byl to stroj, který se jmenoval AVR2 a je tady taky kousíček vedle. Toto je stroj, který se jmenuje AVR2. Transportní mechanika je velmi podobná předešlému stroji, to znamená stroj 2000B. A v podstatě není na něm žádná změna, až na drobné změny v zapojení toho agregátu, ale ve své podstatě je to přesně to též. Opět cívka, ze které se pásek odebírá, jde to skrz záznamovou přehrávací část video, záznamová přehrávací část audio, monitorovací hlava, počítadlo pásku a zpátky. Zajímavostí tohoto stroje je naprosto odlišná koncepce, kdy tento stroj má už v sobě digitální část, je to korekce časové chyby. Tak je vidět, že tady už je to celé plné zlata někdejších integrovaných obvodů, kdy zlato byl pouze technický a moc se s ním nešetřilo. A to už je digitální část celého toho stroje, kdy analogový signál se změní na digitální, nasype se do paměti a ve vhodný čase z té paměti zase vyčte, změní se zase v analogový a jde na výstup. To je podstatná změna proti všem těm ostatním strojům. Tyhle stroje byly horkou novinkou. A můžu říct, že byly horkou novinkou od začátku v pravém slova smyslu. Ta dvojice těch strojů byla nasazená na pracovišti záznam TMZ3 a dopadlo to s nima tak, že každou chvíli k ní musel přijít někdo z údržby, zavrtat se do toho a spravovat. Ty stroje se přehřívaly. Přehříval se jejich zdrojová část. Ta signálová část byla celkem bez jakéhokoliv problému, ale ty zdroje byly dimenzovaný, zvláštní způsob přemýšlení, ryze americký. Firma, která vyrábí součástky, tak se vytahuje, že ten její tranzistor funguje klidně i při 150 stupních Celsia. Konstruktor řekne, tak dobře, tak 150 stupňů Celsia, tak ten zadní panel, ten chladič u těch zdrojů byl rozpálený tak, že skutečně na něm nebylo možné udržet ruku. No jo, ano, on to funguje, ale je to na hraně. To byl naprosto rozdílný přístup proti pozdější konstrukční škole Sony, kdy zatěžovali veškeré tyto prvky, které byly výkonově namáhané, na nejvýš na maximálně polovinu doporučovaných provozních hodnot. Tím byla daná naprostá spolehlivost pozdější techniky japonské. Ale tento americký stroj právě kvůli tomu byl poměrně málo spolehlivý a muselo se s tím něco udělat. Je vidět, že ten stroj má dole přidělaný chlazení. Na tom pracovišti vzadu byla ještě další vzduchotechnika, byl tam klimatizační stroj Feathers, který vyráběl chlad, hlavně v letních teplotách. A práce na těch strojích byla taková, že člověk nikdy úplně přesně nevěděl, jestli tu práci dokončí nebo ne. Pokud ty stroje běhaly, byla to lahůdka, bylo potěšení na nich pracovat. Kritická situace nastala při návštěvě sovětského generálního tajemníka Leonida Brežněva, Leonid Iljič Brežněv, kdy při přímém přenosu na Pražském hradě
z důvodu naprosté stupidity hradních elektrikářů vypadl proud pro přenosový vůz. Nebylo možné se dostat k hlavnímu vypínači, protože to bylo pod zámkem a byla asi půlhodinová díra, myslím, že asi půl hodiny to bylo, kdy místo projevu státníků byla tma a ticho. Ticho úplný ne, protože to natáčeli rozhlasáci, naštěstí pro svět technický, ale bylo velké hromování. A když se později ty materiály sestříhávaly, tak já s kolegou Plajletem jsme byli na tom záznamu 3, na tom pracovišti, kde jsme byli sehraný, protože stříhat na tom stroji bylo mnohem příjemnější a jednodušší než na těch starých VR 2000. Tak jsme tam dělali sestřihy a za náma stáli pánové a bylo nám dáno na vědomí, že jedna jediná chybička a tak, jak tam jsme kompletně, tak jdem všichni za mříže za sabotáž. Ten stroj se jmenuje AVR1. AVR1 je něco, co znamená Automatic Video Recorder. Je to z toho důvodu, že ten stroj už byl přímo předurčen pro automatické zpracování. Ten hlavová soupiska a tady ještě je jedna věc. Pultík, který se dá z celého toho zařízení vytáhnout, protože práce na tom stroji s těma 12-kilovými cívkama velice usnadnilo to, že člověk si na ten pultík mohl ten pásek dát. Pokud si na něj teda nedal kafe, které mu umožňovalo přežít celý ten den. Toto je stroj, který v Měšťanské Besedě vlastně nikdy nebyl. Ten přišel až na Kavčí hory do nově zřizovaných pracovišť a byl určen převážně pro vysílání. Tento stroj je vlastně to nejsložitější, co se kdy v oblasti záznamové techniky podařilo vyrobit. Je to technika, která odpovídá zhruba té technice, která s programem Apollo doběhla na Měsíc. Doletěla. Má to ten samý technický rukopis a řekl bych, že tento stroj byl konstruován a vyráběn až přímo s rozmařilostí technickou. Nebyla věc, která by se tam nemohla uplatnit, aby to bylo ještě lepší, ještě důkladnější a na náklady se moc nehledělo. Je to stroj, který na rozdíl od předchozích VR 2000 a nebo AVR 2 má jednu vlastnost. Mám tam nasazený pásek, zmáčknu si ready, vakuové komory, které jsou tady v tom a které se odvírají tadyhle nahoře, kdybych ještě si pamatoval, jak. Nevíš, jak se odvírají? Nevím, neodevřuje. Nepamatuješ, jak se odvírají vakuové komory? Tady nahoře těma... To bude zatuhlý. Je to jenom zatuhlý. Abych to nechtěl urvat. Teď se to podařilo s tím pohnout, ale... Tady dole jsou pantíky anebo cvakátka. Já vím, že se na to jenom zmačklo a že to šlo otevřít. Počkej, moment, není to obráceně takhle? Jo, už to mám. No. Do strany. Ježišmarja, tolikrát to člověk dělá. Tam si měl vstoupit a ne. No. Toto je nejzvláštnější část celého toho stroje. Je to převzatý z počítačové techniky, kde pásková paměť musela velmi rychle startovat, najíždět na místo, zastavit se a rozjezd mechanický celý toho zařízení, kdy se musela 12-kilová cívka uvést do pohybu v co nejkratším čase, tak to znamenalo mít rezervu pásku zataženou do této vakuové komory. Je tady ještě krásně vidět,
vyleštěné místo od smyčky pásku, která tam byla, a pak teprve šla na hlavový agregát. Tohle zařízení umožňovalo následující efekt. Zmáčknu play a během 8/10 vteřiny je na výstupu stroje obrázek v plné vazbě a prostě jede. U těch předchozích strojů bylo 10 vteřin na to, aby od startu mohl stroj dát ustálený obrázek a mohl se vestřihnout do vysílání nebo režimně zpracovat. To byla největší provozní přednost tohoto stroje. Jinak je to stroj, který ještě plně odpovídá době analogové. Jak co se týče signálového zpracování, tak co se týče třeba korekce času, časové chyby. A ten stroj má právě kvůli těm svým vakuovým komorám a podobným záležitostem spoustu zařízení, kdy některý z těch kabelů nejsou kabely, ale jsou to hadice. Jsou to hadice, protože ten stroj má nejenom elektroniku, ale taky něco, čemu se říká pneumonika. Ovládání pomocí stlačeného, více či méně stlačeného vzduchu pod tlaku. A je to vlastně elektromechanická kombinace, kdy já nastavuji nejenom elektrické potenciometry, ale i redukční ventily. Není snad místečko, kde by v tomto stroji nebylo zastrčený nějaký kus poměrně složitý elektroniky, kde byl jenom malý kousek místa, tam bylo něco umístěné. Celá ta věc se dá zaklopit a zavřít, aby člověka zbytečně nerozčilovalo při provozu takové množství knoflíků a zůstaly jenom ty základní provozní náležitosti. Ten smutný černý panel ve skutečnosti nebyl takhle černý. Za ním je spoustu světýlek a přesně tak, jak to bývávalo v kabině Apollo, kde se rozsvítil varovný nápis, že něco nefunguje, tak je to tady. Je tu spousta žároviček, které jsou celou dobu hasnutý a pouze když se něco stane, nějaká chybička, tak se rozsvítí příslušný nápis. Na této tmavé ploše se objeví třeba pneumatic error. Technik zavolal údržbu a zavolal, pojďte sem přijít, ono se mi to zase rozsvítilo jak vánoční stromeček. Protože čím víc toho tady svítilo, tím větší průšvih to znamenalo. A přestože to bylo zařízení provozně hodně spolehlivý, tak ta údržba se volá velmi často, protože při té své spolehlivosti to bylo nesmírně komplikovaný. Ten stroj vypadá kompaktně, ale stačí vysunout nějakou část. Zde například je kompresor, který v tom stroji dusal a pokud nebyl externí vzduch, tak způsobil, že ten stroj vůbec nebyl tichý. Tak to jsou všechno. To je všechno plný destiček s těštěnýma spojema, destiček z doby, kdy integrovaných obvodů bylo ještě málo, všechno je to analogový. V korekci časové chyby, která je dělaná přepínáním různě časově dlouhých skleněných zpožďovacích linek, kdy se musí okamžitě vyhodnotit, jaká je časová chyba, kolik linek musí být zařazeno a jaká musí být ještě doplňková korekce z elektricky řízené zpožďovací linky, tak tato tranzistorová logika a
co s tím všechno patří. Zabírá úplně přesně stejný prostor jako celá část signálového zpracování. Bylo to nesmírně komplikovaná věc a bylo zvláštní, že to nakonec i chodilo. A chodilo to tak dobře, že se z těch strojů vysílalo až do konce kvadruplexní éry. Později se trojice těch strojů, to znamená 2 příspěvkové a 1 nahrávací, spolu se zařízením, kterému se říkalo LDM1, což byl střihový počítačem řízený systém, objevil na záznamném pracovišti TMZ6 se tomu říkalo na šestkách. A tam byly sestříhávány ty nejúžasnější výtvory té doby, kdy Československá televize natočila třeba Nemocnici na kraji města. A všechny tyto pořady té doby byly stříhané právě na dvojici těchto strojů, kdy se střídal jeden stroj, druhý stroj, mezi tím se převíjel na další adresu a výsledný sestřih potom se natáčel na další stroj. Nesmírným způsobem to zrychlilo práci. Dvoupalcová doba vyžadovala i příslušenství, který k té dvoupalcové době patřilo. Pásek bylo potřebí čas od času vyčistit, protože se na něm hromadil prach, zbytky ošoupané emulze. A tohle je čisticí stroj, stejně tak dobová konstrukce, jako je zde AVR 1. A opět je tady využito podtlaku. V tom stroji je podtlakový zařízení, v podstatě vysavač, který pásek zatáhne do podoby U. Na tom skle je krásně vidět, ve kterých místech ten pásek se obvykle pohyboval. A poměrně jednoduchý, ale za to dobře navržený servo způsobí, že ten pásek se přebíjí rychle z jedné strany na druhou. Smyčka udržuje konstantní napětí toho pásku. Dvojice těchto mřížek s vakuovým odsáváním sbírá a tou hranou, jako kdyby to byl holicí strojek, odstraňuje vše, co je na emulzi toho pásku nachytaný. Veškeré nečistoty, které by se tam mohly objevit. Podtlak nejde přímo do onoho vysavače, do onoho bloweru, který tam je, ale jde to přes vatičku, ve které se ty nečistoty sbírají a která se čas od času musí vyndat a vysypat. Dvoupalcové hospodářství se na něm přiživovala strašná spousta vedlejších provozů. Tady je konstrukce, kdy vývojová část Československé televize dala hlavy dohromady a vymysleli takovýhle speciální vozejk. Ten vozíček byl geniálně navržený, všichni na to strašně moc mysleli, ale nikdo s ní nechtěl jezdit, protože výsledkem bylo něco, co bylo strašně těžký a v podstatě neohrabaný, nadal se na to jenom pár pásků, takže konečným způsobem bylo to, že se geniálně navržený vozík schoval někam do toho a s páskama se jezdilo úplně obyčejným plošinovým vozíkem, kterých je tady plno. Záznam na kvadruplexním pásku je příčný. To znamená, že já, když ho přestřihnu a lepím, takže bych ho měl lepit a spojovat, stříhat v příčném směru, ale ne úplně kolmo, ale s nepatrným úhlem, který je daný posuvnou rychlostí, která způsobuje, že ty stopy, které u stojícího pásku by byly kolmí, jsou mírně nakloněný, mírně šikmý. Tato mezera, to je průhledná část, která je vyplněná plexisklem. Ten stroj
má takovouto část, kdy já můžu najít přesné místo, ve kterém by to mohlo být střižený. Tady to je rotující hlavička, která se otáčí a přejíždí okraj pásku v místě, kde jsou synchronizační stopy. Říká se tomu control track a je to vlastně totéž jako perforace u filmu, která dává referenci, která dává umístění, jak je tam umístěný to obrazový okýnko. Tato řídící stopa dává referenci o tom, kde jsou umístěny ty příčné náhradní stopy. Když je to celé zapnuté a ta hlavička se točí, a takhle to mám zavřený, tak já si můžu potáčením tady toho kolečka dostat něco, čemu se říká střihový impuls, který je v té řídící stopě, tak, abych ho měl přesně uprostřed na obrazovce. V ten moment, když to mám takhle nastavený, tak já můžu ten pásek střihnout. Toto je speciální nožík, který ho střihne. A kdyby ten nožík nebyl tupej, takže zařízení se už dlouho nepoužívalo, tak by to ustřihl na první ťápnutí. S tím páskem se najede do tady toho místa. Světlo mě ukazuje, jestli ta druhá část toho pásku, kterou si k tomu přidám, jestli jsou přesně u sebe tak, jak mají být. Aby mě ten pásek neujížděl, tak tyhle dírky, co jsou tu, jsou připojeny na podtlak. V tom je podtlaková pumpička, která odsává vzduch a ten pásek se mě tady přichytí a úplně přesně si to dám na sebe tak, aby to na sobě sedělo. Nyní bych udělal tu věc, že bych vytáhl speciální lesklý lepicí pásek, který byl pro ten stroj určen. To místo, kdy jsem tím páskem přelepil, toto bych sklopil. Gumová kladka, která tam byla ještě v dobách, kdy nespuchřela, tak tou by jsem si tu slepku, ten lepicí pásek přesně přiválcoval. A poté, co by to bylo přesně přiválcovaný, udělám cvak a na obou okrajích tu slepku odstřihnu. Výsledkem je spoj na tom pásku, který projde skrz stroj nejen tak, skrz záznamový stroj, skrz quadruplex, projde nejen tak, že se to místo opět nepřetrhne, ale dokonce, že tam ani nenastane výpadek signálu. Prostě jako filmový střih, jeden obrázek se změní v jiný a s určitým zpožděním jeden kousek zvuku se přemění v jiný. Protože zvuk je tady posunutý, je to daný tím, že obraz se snímá tady, zvuk se snímá tady, rychlost 38 cm za vteřinu a ten rozdíl dá časový interval, kdy je rozdíl mezi tím, kdy ve střihu bude nasazený nový obraz a ve zvuku bude nasazený nový zvuk. Mechanické stříhání pásku bylo považované vždy za spíše nouzovou záležitost, záchrana přetrženého programu, protože sestříhávat pořad asi tak, jako to dělají na zvukových magnetofonech s dvoupalcovým páskem. Ten dvoupalcový pásek byl hodně drahý a záznamový materiál, který měl v sobě slepky, nebyl považovaný za dostatečně bezpečný na to, aby se na to točily další pořady. Čili pokud pásek měl na sobě nějakou jednu nebo dvě slepky, tak to obvykle bylo na cívce toho pásku označený a s tím páskem se muselo zacházet opatrně. Dvoupalcový záznam má jednu drobnou, ale zásadní nevýhodu, která je daná tím, že byl na světě jako první a stal se celosvětovým standardem.
Jako standard těžko mohl být změněn, protože tím by se zničilo něco, co není běžný, a to, že je možný mezinárodní výměna pásků bez ohledu na to, odkud to je, protože všichni používali přesně stejný standard. Standardem je 90 minut na 12 kg těžký cívce. Co kdysi na začátku v pionýrských dobách bylo úžasný, se teď na sklonku dvoupalcové doby jevilo jako příšerný, nepřekročitelný omezení celé té věci. To vše dalo vzniknout formátu, který používal menší cívky, lehčí cívky, a doba šla na polovic a vznikl takzvaný jednopalec. To, co se natočilo na onu dvoupalcovou cívku, tak se najednou vešlo na cívku o polovic menší a o polovic tenčí. No, mít na jedné ruce tento pásek a na druhé ruce tento pásek, to je v skutku veliký rozdíl. Bylo to udělané za cenu toho, že záznam už nebyl příčný, ale záznam byl takzvaně šikmý. Není to daný tím, že ten stroj má šikmý pultík. Je to daný tím, že stopa na tom pásku neprobíhá prakticky kolmo, ale probíhá šikmo na hodně dlouhou vzdálenost. Tam, kde na tomto stroji na jednu stopu bylo natočený, tuším, že 18 řádek, tak na tomto stroji na jednu tu celou stopu byl natočen celý jeden půlsnímek. Celý jeden kompletní půlsnímek znamená, že když ten stroj stojí a hlavičky běží, tak já mám na výstupu stojící obrázek. To je takový detail, který je spíš legrační, protože ten stojící obrázek má v sobě šumový proužek, jak ty hlavičky vbíhají a vybíhají z toho šikmého záznamu. Ale je to úžasná věc pro vyhledávání. Napřed to byla jenom taková šikovná věc, ale později to umožnilo strojům tohoto formátu dávat stojící obrázek, dávat obrázek v nestandardních rychlostech, poloviční rychlost, dvojnásobná rychlost, a mohli si tím pádem pracovníci, kteří mají televizní programy jako své umění, mohli si s tím libovolně hrát. Zatím ty první stroje, Ampex VPR2, byly dělaný vlastně jako rovnocenná náhrada strojů dvoupalcových. Byl to stroj striktně analogový, jediný, co na něm bylo v signálové cestě digitální, byla opět korekce časové chyby, která byla dělaná ne příliš odlišným způsobem, než to bylo u těch posledních kvadruplexů. Veškerá signálová část se vejde sem. Jsou to už destičky s mnohem vyšší hustotou součástek, mnohem vyšší hustotou integrace. A tento stroj byl i poměrně spolehlivý. Měl jednu chybu, která byla společná veškerým americkým strojům, to znamená velice kriticky dimenzovaný napájecí zdroj, čili velká část poruch tohoto stroje byla způsobená tím, že se něco přehrálo ve zdroji, tím, že někde vylítly pojistky, tím, že nahromaděný prach třeba zkratoval obvod, který byl v tomto stroji kritický. Protože ten stroj má hlavičky na okraji toho bubínku
který zapisují stopu, která stoupá podle tady toho vodítka. Jedna cívka je níž, druhá je výš, čím vzniká onen šikmý záznam. Kolem toho vodicího pásku od jednoho vodítka přes druhý, zase na ten druhý, na tu druhou cívku. Tak jedna z těch hlav není uchycená pevně, ale je uchycená na keramickém krystalu. Ten krystal má jednu zvláštnost. Když na ten krystal přivedu napětí, tak on se prohne. Říká se tomu piezoelektrický jev. Používá se to v gramofonových přenoskách a tady to je použitý zcela obráceně, že přivedením napětí se ta hlavička na konci uchycená vyvrátí trošku nahoru, anebo naopak klesne trošku dolů. A to je udělané právě z toho důvodu, že při stojícím stroji ta hlavička může neustále sledovat nahranou stopu. Čili najednou tento stroj bez stopu dává obrázek, který je jako živý, plně použitelný. Jeden pulsnímek to přehrává dvakrát za sebou, ale s tím si elektronika tady z toho stroje poradí tak, aby z toho byl plnohodnotný signál. A dokonce tento stroj umožňuje proměnnou rychlost přehrávání od úplného stopu plynule až ke plné rychlosti. Ten stroj neumožňuje, myslím, dvojnásobnou rychlost, ten umožňuje jenom plnou rychlost a kousíček zpátky. Tady jsme ve stopu. Jo, ale znamená to, že můžu tam mít něco, čemu říkají pracovníci umělečtí mrtvolka. Zastavený obraz, který se rozjede. Tyto stroje byly hodně používané i pro střihové práce. Bylo to dělané tím způsobem, že stejně jako kdysi u strojů kvadruplexních, dvojice těchto strojů, kdy se střídal jeden, druhý a ten jeden mezi tím převíjel, na originálech vyhledávali patřičné sekvence, patřičné místa a na dalším stroji se to spojovalo v hotový pořad. Tyto stroje na to měly speciální mezikus, interface se tomu říkalo, který umožnil propojit tyhle stroje se střihovým systémem, který byl původně určený pro AVR jedničky, takže bylo možné dál pokračovat v rozdělaném díle, ale už jenom na jednopalcových strojích. Jednopalcové pásky byly velikým pokrokem, vznikaly různé stroje další. Tady je svita strojů od Ampexu, nejstarší, mezigenerace a v podstatě nejsložitější. Tenhle ten stroj se opět vrátil k něčemu, co bylo u oné kvadruplexní AVR jedničky. Tak, aby po zmačknutí stroj okamžitě jel, tak tato část, která posouvá pásek, to je samá dírka, to není samoučelný. Je tam vákuum, který způsobí, že na tuhle ten unašeč, kapstan, se ten pásek přisaje, přilepí. Tady to jsou výkyvný vodítka, který pěkně přilepený, který umožňují to, že ten pásek má určitou rezervu pro rozjezd, takže když dám start, tyhle sebou cuknou, tak jak si to okamžitě odebere pásek, ten unašeč kapstan se okamžitě dostane do provozních otáček a ještě k tomu do otáček ve správné fázi, vázaný s tím signálem, co tu je, čili zmačknu knoflík a v ten moment je na výstupu obrázek. Stejná věc, která byla předností AVR jedničky, tak je umožněná u tohoto stroje. Ty ostatní stroje taky startují poměrně rychle, ale ten okamžitý jedinečný start byl typický pro tento stroj. A využívalo se to ještě k jedné věci.
Spousta lidí má, velké množství lidí má jako svého koníčka sport, sledování sportu a je dobré, když nějaký ten hráč kopne míč do branky a trefí se, anebo netrefí, tak si tu situaci zopakovat. Na to byl ten stroj úplně ideální ve spojení s ovládacím zařízením. Je to vracečka gólu, kdy padne gól, já si to můžu zmrazit, maximálně dopředu, maximálně zpátky. Tady mám ukazatel času, jak analogový, tak digitální. A já si v tom záznamu můžu brzko rychle vrátit, dopředu, zabrzdit. Záznam dopředu, dozadu a slow motion. Slow motion je přesně to, co začaly umožňovat ty stroje, co do té doby předtím na kvadruplexních strojích možné nebylo. To je taky důvod, proč nebylo možné sfalšovat přistání astronautů na Měsíci. Protože v tu dobu sice Amerika měla techniku, která umožňovala na tom Měsíci přistát, ale neměla techniku, kterou by bylo možné záběry z Měsíce sfalšovat. Protože slow motion se objevilo až dlouho poté, co poslední astronauti opustili Měsíc. Nebylo možné sfalšovat ony pomalé pohyby, které tam byly, protože toto a tamto ještě nebylo. Jak už jsem se zmínil, tak u VPR 2, což je tento jednopalcový stroj, anebo u AVR 2, což byl dvoupalcový stroj, velmi často docházelo k poruchám z důvodu toho, že Američani předimenzovávali, využívali až na doraz veškerého toho zařízení, těch součástek. Prostě bylo to dotažené až na krev. Japonci, ty přicházeli do světa profesionální videotechniky s dlouhou zkušeností spotřební techniky, kdy zařízení jednoduchá musela fungovat u zákazníků, kteří nebyli technicky vyškolení, byli to laici a to zařízení muselo fungovat za každou cenu. Japonci se naučili tomu, že součástky je potřebí předimenzovat, a to jak elektricky, tak mechanicky, tak aby nikdy nebyly využité až na doraz. Výsledkem toho bylo, že japonské stroje v té době byly provozně mnohem spolehlivější než odpovídající stroje americký. Že opravářské čety nebylo potřebí k japonským strojům volat tak často, jako to bylo potřebí k těm americkým strojům. Japonci se chytili v době jednopalcový svými stroji. Tady je ukázka Sony BVH 3100, 2500, 2000. Chybí tu 1100, která je v Technickém muzeu, ale všechny tyto stroje měly ten samý jednopalcový formát, ale provozně byly udělaný úplně jinak. Zatímco založit pásek do VPR od Ampexu znamenalo provlíkat ho složitě skrz na skrz, tady měli vodítka, které byly otevírací, pásek člověk vzal jednou rukou, takhle tam zavlek, mlask a bylo to hotový. To je provozně šikovnější. Dokázali to udělat tak, aby to bylo nejen provozně šikovnější, ale aby to bylo i stabilní a aby ty stroje dávaly stejně dobrý obrázek jako ty americký. Spolehlivost těch strojů byla přímo pověstná, protože za celou dobu, co ty stroje běhaly, si nepamatuju, že bychom se museli příliš složitě hrabat z těch strojích
nějakým takovým způsobem, že bychom třeba vyměňovali součástky na těch deskách tištěných spojů. Zatímco u amerických strojů, u Ampexu, tam to bylo poměrně běžný. Ale nic proti tomu, všechny ty stroje byly velice dobře použitelné, byly svým parametry srovnatelné, až na to, že ty Sony byly skutečně spolehlivější. To byla veliká přednost. A druhá přednost byla ta, že Američani sice byli napředu ve vývoji, ale Soňáci to vždycky dokázali dotáhnout do detailu. Dokázali vychytat to, co průkopníci jaksi cestou tak to buď to přehlédli, a nebo ještě nedotáhli. Japonci měli tu výhodu, že začínali jako druzí a mohli se tím pádem odpíchnout od všech zkušeností, které už před ním. Japonci měli i šikovnější obchodní politiku, byla to mladší, dynamičtější firma. Ampex v tu dobu už byl rozrostlý do firmy obří a jak známo z Parkinsonových zákonů, růst znamená dokonalost a dokonalost znamená zánik. Snaha o pohodlí obsluhy těchto strojů dospěla tak daleko, že u tohoto stroje, když já zavádím pásek a zavedu ho kolem hlaviček, kdy je to tady rozevřený jak vrata, abych se nemusel piplat ze strkáním kolem vodítek, dám to sem, tak nemusím ten pásek složitě sem namotat. Prostě ho tu hodím a on se přisaje. Oni šli tak daleko, že dovnitř dali jakoby vysavač. Tadyhle jsou kanály, který mají možný odsávat vzduch. A pravá cívka je speciální, má v sobě dírky. Místo toho, aby tam byl gumový povlak, tak jak je to u jiných běžných cívek, tak tady ta speciální cívka má v sobě dírky. A ten pásek jsem prostě jenom nahodím, on se přisaje, rozjedu. Vše pro pohodlí zákazníka. Samozřejmě, když mám třeba tady nějakou jinou cívku, tak to můžu zavést po staru, to se nehádá. Ale když tu mám tuhle speciální cívku, takhle si hýčká firma Sony své zákazníky. Tohle pohodlí, to není úplně všechno. Protože zandat ten pásek takhle jednoduchou cestou, to je přece námaha. Není nic jednoduššího, než když už tam takovýhle vysavač mám, tak při zavřených dvířkách, což je podmínka, ten podtlak zavést i sem, já si ten pásek takhle do toho dám, ono to zachrochtá a zavede si to ten pásek tím podtlakem úplně samo. Tady vyleze, hodím ho na cívku a jedu. No nekupte to lidi. Veškerá technika té doby, záznamová, byla založená na tom, že záznam se odvíjel z jedné cívky, procházel strojem a namotával se na cívku druhou. Bylo to tak i u nejnovějších strojů. Sestupujeme-li časovou osou zpátky až ten nejstarším, stále to byla cívka s páskem, který si musel do stroje zavlíknout. Lidi milují pohodlí a operabilnost. Co by bylo nejlepší, kdyby se ty cívky s tím páskem, hlavně když ten pásek je čím dál menší a menší a lehčí, kdyby se dali do nějaké škatulky, která by se vrazila do stroje a nemusel by se s tím člověk párat s tím zavlíkáním. To by mohl už tam dávat úplný nešika a přesto by mohl ten stroj provozovat. Doba pásková skončila tak, že obě ty dvě cívky se zmenšily
A i s tím páskem, tak jak na nich byl, se schoulili do plastikového pouzdra a vznikla videokazeta. Toto je jedna z nejstarších typů videokazet. Jeden pásek, druhý pásek a dvířka, ze kterých si ten stroj pásek vytáhne, zavleče si ho a tím končí veškerá starost se zakládáním pásku. Kazeta se strčí do stroje a to je vše.